Takže budeme muset prostě hovořit víc o té společenské odpovědnosti při polování motivace aktérů té hospodářské činnosti. A i my třeba, nějaká to otázka třeba do České televize, nebo místo tu právě lokální, budeme hledat že společensky odpovědné podnikatele. Jo? A budeme se snažit je přinutit přesvědčit, protože každý si myslí, že je společensky odpovědný většinou, jo? Takže nastavit kritéria a přesvědčit, aby se teda přihlásili třeba do té soutěže o obecně prospěšného teda podnikatele nebo podnik. Jo? Takže to jsou takové věci, kterých se můžou samozřejmě chytit i politici, obchodní komory, že tohle všechno je právě třeba v tom Rakousku, do jaké míry v tom Bavorsku, kde to jako víc znám, je to podchycený, protože tam jsou ty sítě, že tam vlastně tyhle věci podporují už dnes hospodářské komory, jo? To jsou prostě synergický, jak byste řekli tedy, že jo, ty vztahy tam fungují, takže je to na té bázi, že oni si uvědomují jako celkovou situaci, to postavení té rakouské ekonomiky v té evropské ekonomice samozřejmě a spolupracují na tom, jakým způsobem jako se pohybovat v tom systému. Takže jsou ochotní jako naslouchat, vlastně, že oni si uvědomují, že ta hospodářská komora nebo Arbeiterkammer, že to je velký lobbying, teda samozřejmě pracovníků, zaměstnanců, a vlastně se setkávají a tyhle ty věci víceméně se dostávají ven, mluví se o tom a propagují se. Začali se propagovat. Jo? A hezké to je, když to propagují přímo podnikatelé. Takže ten základ, jak jsem říkala, je teďka teorie, kterou vypracovali experti rakouského ATAKu. Oni v Německu ten ATAK, oni jsou v Německu a pracovali to asi 3 roky. A vymysleli vlastně kritéria pro obecně prospěšnou ekonomiku. To bychom museli jednou udělat jako na to zvláštní, opravdu. Já nejdříve tu rozvahu, protože to jsou zcela konkrétní věci, to musím nejdříve přeložit a dát to, pověsit to na web, abyste to viděli, jak to funguje. Je to tak, že prostě vzhledem k tomu, že panuje obecná nedůvěra ve společnosti, skutečně, to není jenom tady, to funguje tam, tak tohoto má oslovit prostě ty podnikatele, kteří chtějí pokračovat dál, chtějí si tu důvěru udržet, pokud ji mají, nebo ji chtějí získat, takže se do toho přihlásí, jak jsem říkala, v Německu, v Rakousku je to 700 podnikatelů a podniků, většinou menších a středních, kteří se do toho přihlásili. To znamená, že kromě oni účetní uzávěrky, kterou musí samozřejmě ze zákona všechno vystavovat, účetní doklady a rozvahy, tak vystavují ještě bilanci vlastně obecné prospěšnosti. Jo? A tam jsou nastavena kritéria, jsou na to nastaveny body a jako hlavní bod tam je kritérium jako hodnotový, důstojnost člověka. Jo? Důstojnost člověka, jako lidská důstojnost. Tak se vám zeptám, lidská důstojnost. Co si pod tím představujete, lidská důstojnost? Kulturní vyžití, mít možnost dostupnou k kulturnímu vyžití, jako divadlo. Lidská důstojnost podle vás? Někdo? No, je to určitý soubor mravně morálních hodnot, které bych já nazval celostní. A já bych se zeptala vzadu paní, protože jsme 2 ženy, tak já bych se chtěla jako ní zeptat. Že ty sociální... To, co je nějaká hrdost sama na sobě, která není ničená zvenku. A novodobě života a možnost žít. Pro mě je třeba lidská důstojnost to, že jsou mi ochotní naslouchat ti, které jsem ve volbách zvolil, aby pro mě prostě formovali tu společnost. To znamená, to, že politik mě ignoruje, když se na něj obrátím, tak to je o ztrátě lidské důstojnosti. Pokud mě ale akceptuje jako partner a řekne ano, zvolil jsi mě a já budu teďka v souladu s tebou jako rovnocenný partner teďka něco tvořit, budu se na tom také podílet, tak to považuji jako důkaz lidský důstojnosti. Tak to přihořívá. Myslím, že tam být zajištěná určitá úroveň odměňování, aby člověk nežil dítě a nedůstojný podnikal.
Ano, to je jeden z těch možná atributů, ale já bych to řekla takhle, je to především, že k člověku i v té ekonomické oblasti, jako člověk se pro mě stává cílem, nikoli prostředkem. Jo? Takže ke každému člověku přistupuju vlastně stejně. A i když to není jenom z ekonomické činnosti, protože samozřejmě mám kamarádku, která má těžce postiženého syna, prostě mě nedovolí ten posun toho našeho myšlení, který hovořila v té krásné první přednášce paní doktorka. Prostě já ho vnímám jako sobě rovného člověka, který má stejný práva, jako mám já. Jo, to je otázka. A tohle je to kantovské pojetí, že jo, samozřejmě. Jo, a v podstatě ale je to součást sociálního učení a chápání člověka, důstojnost člověka, tak to taky. Jo, tohleto, jak je to definováno třeba v těch církvích německých, rakouských, teda, protože oni se na tom ujednotili, přes co vlak nejede. Jo, takže tohleto třeba chápání, jako tam je. Jo, to se prostě nedá něco krapového. Ano. Já mluvím o tom, co přesluchačí místo, a tam je to přijde právě takový ten boj o to zachovat si nějakou důstojnost, takže jakýkoliv prostředí, protože tam můžeme Já vás můžete, jako hlasitě, já vás neslyším pořádně, nebo se znamená. Že mluvím o tom třeba přesluchačí místo. Jo. Takže tam právě ano. Jakoby, když si člověk dostal do takových nestandardních prostředí, tak jak tam si zachovat nějakou míru důstojnosti. Taky to s tím souvisí. Jo? Takže v čem se to projevuje, teď řekněme v ekonomice, jo? Kdybychom vytvářeli novou ekonomickou teorii, potřebujeme učebnice ekonomie, potřebujeme přepsat. To říkám hned, jo? Prosím. Dotaz jenom na ty firmy, které dělají tu bilanci obecné prospěšnosti, jak jsou chráněny proti podílníkům, kteří by naopak dali přednost maximalizaci zisku? No, tam jsou daný ty kritéria a oni samozřejmě, oni mají... Jsou chráněni zákonem, existuje jako v Americe zákon? Ne, to není zákon, je to vlastně v podstatě dobrovolná záležitost, to je zase iniciativa, jako ze spoda v podstatě, že oni se přihlásí, tam jsou určitý pravidla, že zisk za prvé, ty důstojnosti, aby to vzala jedno po druhý. Ta důstojnost, tam je třeba rozpětí mzdový, jo? Jak se staví, protože víte, že dneska, když má manažer hlavní 300 000 víckrát v Americe, než má průměrný pracovník ty firmy. Takže tam je bodovací systém, že je 1:3, oni to brali od 1:3 až 1:20. A od té škále tady těchto se přidávají body. Jo? Takže když má někdo 1:3, na to jdou etické banky, tak DLS, co bylo teďka v Brně, ta přednáška, na to oni jedou. Jo? Takže tam je stanoveno prostě v podstatě, někdy je to dohnáno do takového absurdna, že je to moje hodina, tvoje hodina. Jo? Bez ohledu na to, jaký máme vzdělání a tak dál. Pán Bůh mě dal ten mozaik a potom řeknu lidově a vím, že jste. Jo, ale prostě není to moje zásluha, že já jsem dostala do výjimku toto. Takže to už je dovedeno do takové extrémní pozice, ale takhle se to pohybuje. Prostě je tam nějaký bodovací systém. Ano. Takže to s tím nesouvisí úplně přímo, ale je takový systém ve světě běžný, že státy odměňují ty podniky, které používají zisk nerozdělený. Ano. Nerozdělená ekonomika, když banka půjčí na odkup podniku krachujícího zaměstnance v Americe, tak dostane úlevu z daní z příjmu, protože ona to použila veřejně prospěšně. U nás je situace opačná, protože stát zdaňuje de facto, když banka tady i každou korunu neziskové organizace, kterou ona dělá. Takže to je přístup, který je bráněn politicky, protože má nějakou celou politickou. A u toho zisku, oni vlastně se přihlašují, tam je taky bodová škála, jako na co ten zisk jako by se měl použít. Jo? Takže když dojde v té společnosti, když to bude SROčko a veškerý zisk se rozdělí mezi podílníky, jo? Jako, což je třeba podle společenské smlouvy, a oni si tu společenskou smlouvu mohou samozřejmě upravit, tak nedostanou žádné body, tak nejsou obecně prospěšní. Ale když se rozhodnou část zisku reinvestovat, aby vytvořili nová pracovní místa ve Wandorfu, tak dostanou další body, jo, jako, nebo třeba školku pro děti vybudou, aby maminky mohly flexibilně vidět na svoje děti, takže podporují i rodinu, podporují hodnoty.
To jsou další body. Takže to je jako třeba další kritérium tohoto zisku. Další tam, promítá se tam samozřejmě bodově vztah odběratele, dodavatele. A tam je ta pro tu lokální ekonomiku jako výborný možnosti, protože samozřejmě ten, který má dodavatele, zeleniny ze svého okolí, dává práci tady těm místním, získává body proti tomu, který dováží 50% toho, jo? Takže to je, a je to skutečně, je to na celou přednášku, protože je to velká, rozsáhlá bilance, kterou teda my to připravíme, bude to další krok, jo? Teď jsme tady v tom začátku. No, takže dnes to funguje, jeden z těch podniků, to je právě ta GEA, o který teďka za chvilku budu mluvit, že existují vlastně etické banky a je pokud v Rakousku založili právě, se pokouší, ona je víceméně na tom založená, demokratická banka, takzvaná. To je další záležitost, protože skutečně my přece máme právo rozhodovat, na co budou použity naše peníze. Jinak nemůžeme mluvit, že tady máme nějakou demokracii. Jestliže nám někdo nařídí, že my tady máme 4 banky, že nám nemůžeme jít, jo, a tyhle ty banky investují samozřejmě někde v Číně, nebo prostě dáme koupí, špekulují z pozemky v Africe, vydělají na tom samozřejmě, stát ještě si nechal zaplatit jenom 15% daň, že, nebo 14%. V posledních letech to bylo kolem 14 až 15%. Jako, to je směšný, protože paní doktorka tam mluvila o té Raiffeisence, o tom, to je zrovna zajímavé téma, protože já jsem jednoho bývalého ředitele Raiffeisenky z Lince uvedla do totálně trapné situace. To se nepovedlo teda něco, protože organizovala to teda jako historku uvedu. Oni tyto bankéři jako mají pocit, že oni opravdu dělají velké obecně prospěšné dobro. Jo. Ta Raiffeisenka ta vlastně začínala jako ty naše kampeličky původní, ty prospěšní, který měla financovat určitý sektor, že určitá třeba družstvo, pomáhat těm malým a středním, ty lokální ekonomice a tak dále. Ale mezi tím se to stejně zvrhlo na to, že v rámci té konkurence tento princip, i když jsou družstevní banky, vlastně opustili, protože chtějí vyprodukovat, mají taky své fondy a tak dále, že jo, chtějí vyprodukovat zisk, protože zžilo se, že všichni, kteří mají peníze v bance, chtějí mít zisk, jo, bez práce, jo, takže a do budoucna mít zajištění a slibuje se jim, že ten zisk, že jo, bude vyšší než inflace, což není pravda dneska, že jo, to je jako katastrofa, takže dneska naopak prodělají všichni. Takže tento člověk, já jsem netušila, že to bývalý ředitel tatínek jednoho mého přítele, se kterým jsme organizovali orchestr česko-rakouské s dětma, tak jsme si povídali a on se říkal, prosím, co se to děje. To bylo období kolem Lehman and Brothers, jo. A já jsem říkala, no to víš, no podívej se, oni si tisknou peníze frakčně, že jo, teďka spekulují, protože už nemají kde zisky. A jako je mi líto, že takový, jako u nás, že kapeličky nejsou žádný, že byly vytunelovaný, že prostě je to samá zlodějina. Takhle lidově jsem mu to řekla, že a škoda je i v Rakousku, jako, že se to takhle zvrhlo, že Raiffeisenka, Sparkasse, že se dostali taky na tuto úroveň, že už vlastně, že taky jedou v tomto světovém kasínu, že a teď on se naježil, ten starý pán, že a říká, no to nemyslíte vážně, jo, to nemyslíte vážně, my děláme nesmírně důležitou úlohu, my se staráme tady o to hospodářství, aby to fungovalo, že jo. Tady v Raiffeisence musím říct jenom to, že samozřejmě tím, jak se vlastně klesá míra zisku postupně a vlastně ta tendence jde až k nule v těch vyspělých nasycených ekonomikách, tak oni hledali další trhy, takže v roce 87 se o tom, co my mluvíme dneska, se mluvilo už dávno v Rakousku, v Německu v 87 a čekalo se, co se udělá. Takže samozřejmě otevřely se nové trhy, že jo? Takže rozdělil se trh evropský, naše socialistické bývalé země, Raiffeisenka šla na Maďarsko, do Ruska, Raiffeisen International, Sparkasse šla do Česka, je to perfektně rozdělený, pochopitelně. A když si vezmete, že dneska celý bankovní sektor český, který platí 14-15% daní, a to Štěpánov se chtěl dividendy, aby se neplatili vůbec, že jo? Že to je dvojí zdanění. K tomu bych taky něco ještě řekla.
tak dneska má 40 000 máme lidí v bankovnictví v České republice. V Rakousku mají 80 000 zaměstnanců. Jo? Takže pochopitelně oni ty lidi nepropustili. Oni tam ten tlak politický samozřejmě byl tak veliký, že oni se samozřejmě chopili té příležitosti a neustále se přelívají zisky vlastně. Tady z těchto zemí se odsává samozřejmě bohatství, jak vy říkáte, že kapitál. A tam se víceméně dotují ta pracovní místa. Dneska už oni taky přichází s tím, že budou muset zavírat ty pobočky a už to jede taky.